Zmlkni, babo! To kvůli tobě se rodí telátka mrtvá! To ty se scházíš na Petrových kamenech se samotným ďáblem, madam! A je to. Bebičko se zahojí. Podpíse, prosím. Budete navěky mrznout v této kopce. Bra, dědečku, co bych si bez tebe počal? Poslední možnost. Za jeden bochník chleba ti zaručím bezpečný průjezd přes hory. Ty nedáš pokoj. Vždycky dojedu tam, kam potřebuju. Neděláš dobře a zle se ti povede. Počkám na tebe. Vím, že tvoje přátelé tě bezpečně doprovodí. Pomluvi. Já vím. Ve třetím paláci je ještě Černá růže. Ta mi dá moc nad všemi lidmi. Pane, k čemu potřebuješ ovládnout všechny lidi? Chci změnit svět. A potřebuju, aby mě všichni poslouchali. Změnit svět můžeš, jen když nejdřív změníš sám sebe. Chceš ovládat ostatní lidi. Proto zůstaneš navěky uvězněn v troskách tohoto pyšného města. Utíkej domů, vezmi lopatu a růže zakopej v hlubokém lese a tě nikdy nikdo už nenajde. A kusy, ty ostu do našeho panství. Vrátíš vše, co jsi nakradl, všem se omluvíš. Dobrý den. Dobrý. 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 Naval všechno, co máš. Hlavně prachy a zlato. Všechny venuší misky, ať jsou z vás jen čišky! Divoké šelmy z celé země švédské, nakazuji vám, abyste vyslídili a snědli všechny troly, malé i velké, staré i mladé. Milouš, jediný mužský, který za něco stojí, si mě vzít nechce. Klidně si dopisuje s nějakou polkou. Poslali pro mě káč plnou té nejlepší pramenité vody. To je báječné cestování. No ale pro soukromé účely to nejde. Venušánku, tak ty znáš Milouška? A on je bardzo dobrý vodník. A byl tady? Tak, byl. Je to asi půl roku zpátky. Staneš se opět rybou. A budeš chodit do školy, aby ses to jednou provždy naučila. A pořádně.